Ty máš dneska narozeniny, není to zrovna nejslavnější, ale dostal si dobrý dárek od soupeře. Jo, to asi jediný, asi golman věděl, že mám narozeniny, tak ten dárek byl to vyloženě dáreček. Ale musím říct, já už jsem tady to potřeboval, já jsem potřeboval, aby mě to tam padlo a věřím, že teď se to konečně nastartuje a že to tam začne padat a že nám to tam začne padat všem a doufejme, že to bude jenom lepší a lepší, no, teďka. No, začátek zápasu mám vyšel, šlo to vlastně až do poloviny zápasu, pak se tam něco zlomilo, nebyli jste schopni dát branku. Zlomilo se to tam, no, tam je to těžko se to hodnotí, no, tam špatně jsme zahráli tu pětiminutovou přesilovku, tu 5-4, a je škoda, že jsme nedali z toho aspoň góla, asi by se hrálo jinak. A ve třetí třetině přišlo mi, že jsme se trošičku, byli jsme trošku nervózní z toho, nebo aspoň to tak vypadalo, samozřejmě jsme se snažili to sežrat ten puk a dotáhnout to do vítězného konce, ale byla to nějaká křeč a ten konec, ten asi rozhodčí, nechci nějak komentovat, ale to vyloučení 5-3, myslím si, že je to na videu a každý si na to může udělat asi svůj